Dobrý den, máme tady pondělí a tradiční tržně expertní výhled na investičním webu s Vláďou Vávrou. Ahoj Vláďo. Ahoj Petře, dobrý den. Jaký byl víkend? Odpočinkový, no, jako člověk má mnoho aktivit, který může o víkendu dělat, tak dokáže si představit. Takže si neležel úplně v grafech, jenom trošku. Tak a v jakých grafech tady Vláďa ležel? Podíváme se, co se děje v autosektoru, tam byly zajímavé pohyby. Minulý týden určitě vám bude také něco říkat o dividendových vyhlídkách na české akcie. Podívám se na extrémní věci, které se v tuto chvíli dějí na trzích. Podíváme se na přílivy peněz, které byly v minulém týdnu také rekordní. Samozřejmě nebude chybět Bitcoin a podíváme se, co na to všechno říká Petr Lynch. Už za chvilku. Tak, minulý týden viděli jsme zase posunutí nahoru, viděli jsme posunutí na nové rekordy. Jak to vidíš ty? Viděli jsme posunutí na nové rekordy, nicméně asi nejzmiňovanější, nejdůležitější událost nebo dění minulého týdne bylo zasedání Fedu, který trošku jakoby ten optimismus potom v závěru týdne zmírnilo. Nesnad samotný Fed, který stále držel tu jako velice hlubičí rétoriku, nebudeme zvyšovat úrokové sazby až do roku 2024, stále budeme na trhu vystupovat kupci dluhopisů v objemu nějakých 140 miliard dolarů. Takže v podstatě nějaké obavy z náznaků Fedu o ohledně utěsňování monetární politiky se nenaplnily. Na druhou stranu je vidět, že dluhopisoví hráči mají rozehranou nějakou partii a trošku pravděpodobně se rozhodli s Fedem bojovat. Takže navzdory tomu, že teda Fed nenaznačil jakýkoliv negativum nebo změnu té stávající rétoriky, tak jsme byli svědky dalšího nárůstu dlouhodobých výnosů. Desetiletý americký dluhopis, jeho výnos narostl přes 1,7% v závěru týdne. Takže zase jakoby ta druhá polovina týdne se nesla ve znamení spíš taky jako vybírání zisků a technologický sektor se nám znovu dostal pod tlak. A v tuhletu chvíli Fed samozřejmě jakoby připouští to, že jako jsme svědky vyššího než očekávaného růstu, zvyšovali víceméně jakoby naznačovali zvyšování odhadu růstu ekonomiky, akceptují to, že inflace může na krátko přesáhnout přes 2%, ale pravděpodobně to hlavní kritérium pro změnu dosavadní politiky bude trh zaměstnanosti. Jo, stále jsme hluboko, co se týče počtu pracovních míst, pod úrovní, kde jsme byli před covidem, nějakých víc než 9,5 milionů jakoby pracovních míst je pořád v Americe. Takže v podstatě to přesvědčení je takový, že to hlavní kritérium, kdy může dojít k nějaký změně, bude zlepšení trhu zaměstnanosti. Jo? Takže v tuhle tu chvíli Fed vypadá to, že nebude nic měnit. Tržní účastníci, někteří analytici velkých investičních bank čekají, že možná někde na přelomu roku bude indikovat takzvaný tapering, že budou nějakým způsobem jako redukovat objemy dluhopisů, který jakoby nakupují. Zároveň třeba jsem četl analýzu od Goldman Sachs, kteří říkají, že je možné, že v případě série lepších než očekávaných dat ohledně zaměstnanosti v příštích 2-3 měsících můžeme být svědky tady toho jako to změny té rétoriky už třeba jakoby na přelomu léta podzimu, že asi už se může začít mluvit o tom, že Fed by mohl redukovat objemy aktiv, který v rámci kvantitativního uvolňování kupuje, takže tady to si myslím, že bude dominantní téma, který bude víceméně ty akciové trhy řídit. Když se podíváš teda možná konkrétně už teď do akciových trhů, které stále rostly, protože na tom dluhopisovém trhu máme medvědí trh, tam už jsme minus 20%. Jak to tam vlastně vypadá, nebo když to vemeš možná jak po indexech nebo po sektorech, co si tam sledoval, co tam vidíš za zajímavého? Když se bavíme o mezitýdenní změně, tak de facto z těch amerických indexů nejlépe si vedl Dow Jones, necelé 0,5% v záporu, S&P zase kvůli většímu zastoupení té technologické složky nějakých 0,8% v záporu minulý týden a Nasdaq taktéž 0,8%.
Co se týče těch grafů, jako máme tady trošku jako jiný obrázek u S&P, širšího indexu, který víceméně teda v týdnu dosáhl nového maxima a v závěru týdne skorigoval. Pořád jsme nad jakoby důležitýma úrovněma podpory 20-50 denní support, 200 denní průměr jako velice, velice, velice vzdálený. Takže tady ten graf vypadá pořád jako relativně komfortně. Co však jako přijde, že stále jako je to takové to omílané téma ohledně rotace, tak tady je vidět, že už jako ten graf to na zakup cenu jako vypadá, že tady jako tady jsme se dostali před klíčový tý úrovně odporu, ale v závěru týdne zase dva poměrně jakoby razantní pohyby. Takže de facto jsme pod 50-denním průměrem, jsme pod 20-denním průměrem, máme tady protnutí 20-denního, 50-denního průměru. Takže jakoby technicky ten graf na ZDAQu mi přijde jako méně optimistický než S&P. Já prostě už si v tuhletu chvíli říkám, že jako ta rotace do těch jakoby hlavních sektorů, jo, to znamená z technologických akcí do bankovních sektorů, do bankovních akcí, do ropných, jako mě už to moc v tuhletu chvíli po tom nárůstu velkým jako nedává smysl. Jo. I na ropě jsme byli svědky poměrně velkého vybírání zisků, tam máme jako několik faktorů, který k tomu přispěli. Jednak začal posilovat dolar, který jako obecně pro ty komodity není moc příznivý. Druhá věc je, že jakoby nějaké očekávání náběhu, opětovného náběhu poptávky může být zpomaleno v Evropě právě jakoby pomalým průběhem vakcinace a opětovným nárůstem těch nových případů. Takže a další věc, že jsme byli svědky poměrně jako razantního nárůstu zásob, jo, ropy. Takže v tuto chvíli samozřejmě je to v rukách OPECu, jestli jakoby v příštích měsících přistoupí k nějakému jakoby snížení produkce. Zatím to nevidím jako nějaký jako dramatický obrat, je prostě vidět, že ta cena ropy vyšla jako enormně nahoru od v podstatě toho listopadu, kdy byla oznámená vakcína z úrovní někde kolem 40 dolarů. Jsme se dostali až na 65 dolarů, takže v tuhle tu chvíli je to spíš jenom taková korekce v tom pozitivním trendu, byť jako samozřejmě jako 8% jednodenní pohyb ropy není úplně malý pohyb, ale jako já si pořád myslím, že trh ropy pořád se bude jako balancovat v příštích měsících, jako v downside nějaký jako významný tam nevidím, ale jedna věc je cena ropy, druhá věc je valuace toho ropního sektoru a říkám, jako spíš možná než producenty ropy, plynu, tak možná bych se jako víc teďko soustředil třeba na rafinerské společnosti, které loni zaznamenaly brutální pokles marží a právě myslím si, že s tím jako návratem té poptávky by jsme tam mohli být svědky jakoby pozitivního vývoje a přijde mi to o něco zajímavější než ty velký jako diverzifikovaný producenti. Možná jenom moje dvě rychlé poznámky o tom, že možná ta rotace už pomalu končí, mluví i Morgan Stanley, myslím, že taky zajímavý report od někdy říkají, že už by člověk měl pomalu vyskakovat z takových těch early stage v tom cyklu, který už jako byly hodně napálený, že se otevře ekonomika, ale vrátí se pomalu zpátky zase třeba do nějakého růstu, takže možná minimálně tam může být nějaká pauza. Potom ještě teda bychom se mohli vrátit k tomu, proč to stále jde nahoru, a to je příliv peněz do fondů. Já si tě poprosím o ten graf, který tam máme připravený. Vlastně protože jsme viděli rekordy, ne, počkej, to vůbec není. Ano, tam nemá. Ne? Možná tam ani nemáš. Tak počkej, ale ještě si, příliv peněz, to je úplně vpravo, nahoře. Tak, možná trošku jenom zvětš, to je jenom ukázka toho, my tyhle ty inflow, outflow do fondu tady ukazujeme průběžně, ale jenom tohleto to vlastně se úplně vymyká, to je příliv peněz vlastně do akciových fondů. Minulý týden byl úplně rekordní, nějakých 70 miliard dolarů, ale tady to vidíte v nějakém srovnání, jako minus 20 let, jo. Jsme úplně jako vyjeli, ty peněz, které dneska proudí do akcí, je strašně moc. Minulý týden tam byla z fondů peněžního trhu 10 miliard dolarů, které přistály ve fondech, které investují do akcí, takže to je asi v stále momentu. Prostě hodně peněz, které chtějí riskovat, riskovno. Uvidíme.
Když se možná vrátíš teda do minulého týdne, tak ty jsi mluvil o tom, že jsi sledoval vlastně automobilky. Co se tam dělo? Tam to trošku vypadá na předání žezla. Byla tam série poměrně takových hodně ambiciozních zpráv ze strany evropského Volkswagenu, že v podstatě do roku 2025 se co do objemu nebo počtu prodaných aut budou snažit předstihnout Teslu, takže vidíš, Petře, že tady jako víceméně v závěru týdne poklačoval dost jakoby, jako negativní vývoj na Tesle. Elon Musk za týden schudnul asi 8 miliard dolarů, nebo kolik jsem to viděl. A na druhou stranu akcie Volkswagenu byly ten týden, myslím, jakoby 15% v plusu, ale když se podíváš na tu volatilitu, tak ta byla prostě úplně brutální, jo? Že prostě máme tam měsíční graf. Takže jako vidíš, že v podstatě z úrovní 240 na 350, 355, dneska jsme kolem 300. Jako je vidět, že to je nějaká jako tektonická změna náhledu na to, že donedávna prostě ty evropské automobilky byly jakoby nahlíženy jako nudní tradiční producenti aut a tady ten vývoj samozřejmě asi je pravděpodobně i jakoby značně jakoby jo prostě nějakým způsobem kulminován ještě zavíráním krátkých pozic, protože opravdu jako takhle velký volatility prostě na takovémhle velkém jako blue chip stoku. To člověk nevidí, ne? To jen tak nevidíme, ale je to, že se prostě mění v Evropě prostě to téma elektromobility, pořád se o tom mluvilo, ale ty automobilky v podstatě nekonaly. Já si myslím, že konkrétně pro koncern Volkswagen nebo možná většinu těch jako evropských producentů to byla omezená kapacita jako při jakoby produkci baterií, jo? Že oni nebyli v pozici, kdyby mohli nakontrahovat tak velký objemy elektroaut, jako už v tuhletu chvíli schopná prodávat Tesla, protože neměli zajištěnou produkci baterií. Četl jsem komentář Goldman Sachs, který měl jako minulý týden velký report na ten autosektor, tak oni očekávají v podstatě do roku 2030, že percentuální zastoupení aut jakoby s elektrickým pohonem může být více jak polovina už, jo, takže nebo pardon, jo, z 30% na polovinu, takže jo, je to jednak věc nějakého trendu, je to nějaká věc i toho, že i Evropská unie bude dál usilovat o snižování emisí a spekuluje se o tom, že ta redukce emisí do roku 2025, že možná ještě bude jako o něco zpřísněná, takže to tempo nárůstu elektromobility ještě bude akcelerovat. A je to asi to, o čem jsme se bavili už několikrát, že Tesla byla první. Tesla prostě má skvělou technologii, je napřed několik let před všema producentama, ale doteď nikdo tu výrobu nespustil masově. Jo? Že jako teď se to děje a myslím si, že konkurence šlape na paty. Že ta konkurence se velice jakoby zvýší a samozřejmě jako to, co se týče nějakého autonomního řízení, tak to jako asi ty ostatní automobilky Teslu jen tak nedoženou. Otázka, jestli to je ten hlavní argument, kvůli kterému si teď v tuhle tu chvíli koupíš auto, že prostě to má vytuněný, vyladěný autonomní řízení. Já si myslím, že to zatím v tuhle tu chvíli není ten argument a že právě ty evropské automobilky budou mít čas nějakým způsobem tady v tom trošku tu Teslu dohnat, ale že co se budeme povídat ohledně nějakého jako továrenského zpracování, tak jako nemůžeš přelínout jako mnohaletý zkušenosti evropských koncernů, který si myslím, jako tu výrobu mají asi mnohem víc propracovanou než Tesla za tu krátkou dobu, kterou jakoby auta produkuje. Co pražská burza? Pražská burza víceméně až do pátku poměrně jako statečně odolávala tomu jakoby negativnímu sentimentu nebo jakoby obratu vývoje na zahraničních trzích. Pořád jsme skončili nějaké asi 0,5% nebo 0,6% nahoře v mezitýdenním srovnání. A zkusím to trošku. Jo.
zvětšit. A v pátek jsme měli zase v závěrečný aukci rebalancing indexu FTSE. Tam se jednalo o to, že v pondělí byl jako velký akcelerovaný bookbuilding akcí společnosti Allegro internetového obchodu v Polsku, což je největší polská akcie. A bylo tam jednorázové navýšení free floatu právě tady té společnosti v tom indexu FTSE. Takže zase jako následně tady ta jedna akce měla jakoby vliv na to obchodování v celém tom regionu, na zvýšený objemy v těch závěrečných aukcích. Takže říkám, jako ráno v pátek jsme na úrovni indexu byli ještě jako přes procento nahoře, jakoby v tom týdenním srovnání. ČES v podstatě byl na nových jakoby nových dlouhodobých maximech, ale pak jakoby v závěru nám to trošičku pokazily ty aukce. Asi co stojí za zmínku ČES? Výsledky. Já si myslím, že jako v rámci toho zveřejnění tam jako nedošlo k žádnému jako významnému pozitivnímu nebo negativnímu překvapení. Můžu tě poprosit o graf, protože jsi zmiňoval, že jsme viděli nějaký high týden. Potom po výsledcích. Já možná dám jako intraday, takže tady vidíme, že v podstatě v tu středu jsme dosáhli nový maximum nějakých 556 korun. A když dáme vývoj za 5 dní, tak vidíme, že v tom jakoby úvodu týdne ta výkonnost nic moc, pak z ničeho nic, prostě to šlo také nahoru. Jak říkám, po těch výsledcích tam možná bylo trošku jako zklamání ze strany některých investorů, že možná doufali, že management nějakým způsobem víc bude prezentovat tu ideu výplaty mimořádný dividendy, což upřímně my jsme neočekávali. Standardně ČES tady to vždycky oznamuje až po výsledcích, až po konsolidovaných výsledcích, auditovaných konsolidovaných výsledcích a de facto až po tom, co zveřejní výsledky za první kvartál, takže my jako nějaké to potvrzení o vyšší dividendy čekáme opravdu až někdy začátkem května a jako z pohledu prostě tady to se tam nic nemění, prostě ten ČES má potenciál nějakých jako lehce přes 40, 42, 44 korun vyplatit dividendu ze jakoby standardního zisku a plus nějakých dalších až do třeba 34 korun můžou vyplatit dividendu z těch jako prodejů aktiv. Samozřejmě prostě ta konečná výše bude prostě záviset na managementu, jak velkou částku na to alokují a jak velkou částku si ponechají rezervu na nějaký budoucí investice, ale jako když se podíváme na ty hlavní proměny cena elektřiny v Německu, kontrakta na příští rok, tak víš, že se pořád ocitáme jako vysoko nad takovou tou psychologickou úrovní 50 dolarů. České ceny jsou ještě o něco vejš. Když se podíváme na emisní povolenky, tak ten vývoj taky jako trošku jako stagnujeme teď jako lehce nad těma 40, ale pořád já si myslím, že to jsou jako na obou dvou těch jako komoditách. Jako vidíme vývoj, který ospravedlňuje jako poměrně zajímavý krátkodobý potenciál pro ten ČES. Jinak banky trošku jako ve stínu smíšený, u Monety teda skončil odkup ze strany PPF, nicméně ty akce pořád zůstávají přikovaný těsně pod úrovní těch 80 korun. Možná trošku jako překvapivě, čekali jsme, že třeba jako nějaká lehká korekce tam bude a je vidět, že prostě pořád ten nákupní zájem tam je. To je pro mě zklamání trošku vývoj komerční banky, která je v takovým jako beztrendovým pásmu, strašně úzký jakoby range obchodování a jako je vidět, že
Jo, prostě ať se děje, co se děje na jakoby zahraničních bankách, tak prostě ta komerční banka je bohužel přikovaná tady k těm úrovním kolem 680 a nic moc to nedělá, byť samozřejmě tuhle tu chvíli se jeví jako výrazně levnější v porovnání s monetou. A nezmění to ty dividendové vyhlídky nebo ty změny, o kterých jsi chtěl mluvit? Takže asi ne, jakoby ECB že jo, představila omezení pro výplatu dividend už někdy v polovině prosince. Ty zprávy se nestaly de facto nějakou jako kurzotvornou reakcí pro západoevropské banky. Prostě to přesvědčení je takové, že ty dividendy budou vyplacený jednoho dne. Otázka, jestli prostě letos v druhé polovině roku nebo jako příští rok, myslím o té výši dividendy. Takže stejně tak teda v ČNB minulý týden přišla s návrhem nějakých parametrů, podle kterých české banky můžou vyplácet dividendy, který není tak striktní jako ECB, ale pořád řádově ty banky budou schopný vyplatit, mluvím tím o českých bankách, komerční banku a monetu, zhruba polovinu toho, co by normálně byli schopní vyplatit u té monety. To tuším 3,5 koruny na jednu akci a u komerční banky nějakých 24 korun. Takže jako jsou to nějaké dividendy, ale jsou to jako relativně malé dividendy a pořád prostě ty banky jsou strašně překapitalizované, mají prostě enormní jakoby kapitálovou zásobu a tam opravdu v tuto chvíli jde o to, jako ne jestli to vyplatí, ale kdy to vyplatí, takže de facto jako ta zpráva nějak zásadně se na tom obchodování nepromítla. Já tě možná poprosím, jestli by si zkusil reagovat na některé otázky, které tam naskočily, možná jsou to i věci, které se týkají věcí, které si tady zmiňoval, tak jenom to prolítni, než se třeba dostaneme do druhé půlky našeho výhledu, podíváme se, co se děje v tomto týdnu a ještě pár zajímavých grafů přidáme k dobru. Jestli tam je nějaká reakce od tebe, nebo něco jiného. Tak, tady, jak jsme se bavili, ta komerční versus RST, jak vidíte situaci u komerční banky RST z transtupu do půzy postupně, jak budou bát, nebo spíš čekat do léta. Já si myslím, že v tuhletu chvíli na stávající úrovni valuace prostě musíš ty banky držet nebo prostě s horizontem jako minimálně do konce roku nebo do toho příštího roku. To, že rostou dlouhodobý úrokový sazby, zestrmuje se úroková křivka, výnosová křivka, je samozřejmě jako velmi pozitivní pro ty banky z dlouhodobého hlediska. Na druhou stranu asi jako nikdo jsme nečekali, že ty lockdowny tady budeme mít v podstatě od začátku roku až třeba do poloviny dubna, takže jako já si myslím, že tam budeme svědky nějakého jako zhoršení toho úvěrového portfolia, ne nějak jako dramatický, ale myslím si, že konsenzus byl takový, že to, co banky měly odepsat, tak už odepsali loni a teď jako de facto ty oprávky nějakým způsobem jako snižujou. Ale v případě těch českých bank si myslím, že jako v rámci toho covidu si nevedeme úplně dobře a tady z toho já prostě spíš jsem jako neutrální na těch jako akcích než že bych v tom viděl jako nějakou jako krátkodobou příležitost a i obecně si myslím, že jako úrokové sazby pravděpodobně, když se bavíme o tom americkém výnosu desetiletého vládního dluhopisu, tak jako budou konvergovat někdy k těm 2%, ale zase jako z pohledu ty jako tektonické změny, které jsme jako v souvislosti s tím covidem byli svědky minulý rok, tak já si myslím, že tam je nějaký jako velký potenciál k nárůstu nad ty 2%. Takže já si myslím, že v tuhle tu chvíli ta valuace akcí v bankovním sektoru je jakoby plná z toho krátkodobého hlediska, tam nevidím moc jako razantní potenciál a tím neříkám, že jakoby nejsou zajímavé ty akcie prostě na držbu třeba jako v nějakým tam jako třeba ročním horizontu a sázka na tu výplatu tu dividendy, ale krátkodobě mi to přijde, že ten jako potenciál z velké části Ty jsi mi sem šoupnul Bitcoin, tak já ho komentuji, jestli tak. Můžu. Pár takových věcí jako k Bitcoinu, protože minulý týden jsme viděli rekord 60 tisíc, teď jsme přibližně na nějakých 57. A jenom tady ukázka toho, jak vlastně Bitcoin koreluje s dalšími aktivy. Pozitivní korelace viditelná na akcích, taková neutrální
oproti zlatu, oproti státním americkým dluhopisům, ale co bych chtěl ukázat, ta pravá strana, protože bavme se, že prostě Bitcoin patří mezi riziko aktiva, to je prostě to jde s ropou, to jde s akciemi, je to prostě jedna skupina, je to prostě, když je risk on, tak to Bitcoin se na tom sveze, když je risk off, tak musíte počítat se ztrátami. Potom ještě jeden graf v tom Bitcoinu, protože teď se to trošku jako formuje v diskuzích v bitcoinové komunitě, jestli půjdeme nahoru nebo dolů. Ukázka toho, co určitě stálo za tím, že máme dneska Bitcoin o 100% přibližně víc, než na začátku roku je příliv peněz do fondů, které do Bitcoinu investují, ale vidíme, trošku se ten trend otočil, těch peněz, které směřují do fondů, které investují do krypta, trošku jako polevil, tak myslím si, že to je jedna věc, která teď spíš ukazuje na nějaký, nevím, jestli na neutrální pohyb, anebo možnou korekci. Také narostly krátké pozice na Bitcoin, jsou dokonce nejvyšší od začátku roku. Každopádně ty lidi, kteří jsou long, tak jich je stále 65%. Tak to jenom rychle k Bitcoinu, trošku taková statistika, když jsme měli teda rekord. Tak, Bitcoin máme za sebou, možná ještě. A tak o tom jsme se bavili, ty jsi vlastně zmiňoval ty dluhopisy. Já jsem chtěl ukázat jeden z těch medvědích trhů, které dneska máme. A když něco máme o 20% dolů, tak se bavíme technicky, že jsme medvědím na trendu. Vůbec ten výhled na dluhopisy jako takový vidíš, co dál? Tak mluvil jsi vlastně o tom americkém státním dluhopisu. Co tady, nebo jak, co sledujete v těch bondech tam tady na dealingu? Je zřejmý, že prostě ty centrální banky musí udělat všechno pro to, aby ten jakoby nárůst výnosů udrželi na úzdě při tom jako brutálním navýšení zadlužení vlád v tom loňském roce. Nejenom v loňském roce, jo. Teď v tuhle tu chvíli akciové trhy nějakým způsobem zohledňují stimulus prezidenta Bidena 1,9 bilionu dolarů. Šeky jsou na cestě. Myslím si, že trhy v tuhle tu chvíli zohledňují další jakoby fiskální stimuly v podobě nějakých jako infrastrukturních programů, plánů, které můžou být zase jako v objemu až nějakých 2 až 4 biliony dolarů. Co si myslím, že trhy v tuhle tu chvíli moc nezohledňují, je to, že jako to z něčeho bude muset být zaplacený. Všichni víme, že prostě s prezidentem Bidenem bude jako krom těch stimulačních programů nezbytně muset přijít i zvyšování daní v Americe. Myslím si, že jsme blízko toho, kdy se o tom začne bavit. Je možný, že prostě první návrhy tady těch jako daňových balíčků uvidíme už třeba v průběhu dubna a tam je možný, že prostě korporátní daň v Americe naroste z 21%, možná na 28%, možná jako republikáni to trošku jako zmírně k 25%. Jsou tam nějaký jakoby plány na jakoby vyšší zdanění kapitálových zisků, jsou tam nějaký plány na zdanění společností, které většinu zisků generují mimo území USA. Takže já myslím si, že tady to trošku jakoby je v pozadí, není to úplně tím nejdiskutovanějším tématem, ale myslím si, že jako relativně jako brzo v horizontu týdnů se můžeme dostat k tomu, kdy jako tady to se nám trošku jako vrátí jako to je medvědí tohleto. Jako bumerang a jak říkám, myslím si, že v tuhle tu chvíli ty trhy nějakým způsobem pricují většinu těch pozitiv, ale právě jako tady to zvýšení daní jako jedno z těch jakoby možných negativních faktorů. Tam zatím nevidím, ale z pohledu těch výnosů já opravdu jako nevidím v tuhle tu chvíli cestu pro Fed, pro Bank of Japan, pro Evropskou centrální banku, že by umožnili nějakým způsobem ten nárůst toho dlouhého konce. Že by si to nechali ujet. To prostě v tuhle tu chvíli ty vlády nejsou ve stavu, že by si to mohli dovolit. Já jsem někde četl, že jakoby zvýšení jako úroku o 1% pro americkou vládu je v podstatě jako roční rozpočet NASA. Jo? Že to jsou prostě ohromné částky, takže jako samozřejmě ty výnosy budou, výnosy dluhopisů nebo výnosnost dluhopisů bude i nadále podprůměrná. Myslím si, že jakoby od toho loňského léta, kdy jsme že byli na výnosu nějakých 0,5 a teď někde těsně pod 1,70, tak asi
velkou část toho pohybu už jsme viděli a spíš teď prostě ten nárůst bude jako zpomalovat, ale jako samozřejmě jako v porovnání prostě jako s jinýma třídama aktiv ty dluhopisy pravděpodobně i dál budou čelit jako odlivu prostředků a to cash flow do akciových trhů, který ty jsi ukazoval, ty přílivy prostředků, si myslím, že budou velmi důležitým argumentem, který jakoby bude držet ten akciový trh. Jak říkám krátkodobě, si myslím, že jsme trošku jako přestřelili No, my jsme přestřelili možná ještě v dalších parametrech a já tě poprosím také graf, který tady průběžně ukazujeme, a to je vlastně obchodování na finančním páku, takzvaném margin obchodování. A tady je takový graf, ten autor, ten si z toho dělá trošku legraci, vidíte to označení, nemůžu říct, protože bychom to museli vypípnout. Každopádně jako ochota prostě riskovat, protože to je ochota riskovat, prostě si půjčit a jít do toho trhu je obrovská. Je ze strany dnes drobných investorů, kteří se nebojí jako ne koupit akcie, ale koupit si opci a prostě to úplně do toho narvat a prostě se s tím trhem prostě svést ještě nad peníze, které skutečně mají. Co obchodování na marži? A ty? Jako samozřejmě tady to je pro investory, který denodenně na tom trhu participujou, obchodujou, sledujou to dění. Jako samozřejmě můžeš mít štěstí, že si koupíš nějakou akci a prostě na margin a zapomeneš na to a za půl roku zjistíš, že na tom máš jako desítky, stovky procent zisku, jako jsme byli svědky, že spoustu společností jakoby od té poloviny loňského roku. A je prostě strašně důležitý mít ten herní plán nastavený a v podstatě jakoby stop loss ne nastavovat jakoby nějak jako pocitově, ale jako automaticky. Prostě není jako důležitý o tom, co si myslím o té akci, jestli půjde nahoru nebo dolů, ale když prostě se nenaplní to, co jsem do toho očekával, tak prostě mít tam nějakou jako automatickou brzdu, protože pak samozřejmě prostě ty pohyby jsou velký a když už prostě člověk jako obchoduje na páku, tak jako já jako nejsem moc zastánce toho, že prostě za všechny peníze si koupím jeden, dva tituly a to prostě napáčím dvakrát, třikrát, jako jak mi broker pomůže tam, jako, nebo povolí. Tam je prostě potřeba mít opravdu jako velké množství malých pozic, aby člověk byl diverzifikovaný a i nějakým způsobem, aby spolu ty pozice nekorelovaly v případě nějakého jako nenadálého výkyvu. Možná ještě za zmínku, asi dneska nejfrekventovanější téma dnešního dne. Burza v Istanbulu, kde jsme... My tady takhle pokukujeme na CNBC a byl tam velký pokles, tak to chce vysvětlit. Jak na burze, tak i na měnovém trhu. Co se děje? Jak... Tady máme... Máme dnešní vývoj tureckého indexu, možná tam mám ještě kratší graf, aby to bylo vidět. V podstatě z ničeho nic, skoro 10% pokles a de facto jsme svědky i identického pohybu na liře. Jo? Takže to se bavíme jakoby o indexu. Jo? Tam vlastně dneska ráno v podstatě cokoliv z těch tureckých akcí se nedalo prodat. Všechno vlastně to bylo limit down a chvíli bylo to obchodování pozastavené. Autoritářský režim, guvernér centrální banky si minulý týden dovolil zvýšit úrokové sazby o 200 bazických bodů a podpořit tím ošklivé spekulanty z Londýna a jejich horké peníze. A takže byl za to potrestán prezidentem Erdoganem a byl odstraněn. Jo? Takže prostě hrozný šrám na jako nezávislosti centrální banky a já se obávám, že prostě v tuhletu chvíli to Turecko je jako na nějakou dobu jako naprosto neinvestovatelný trh, že to bude jako trvat hodně dlouho, než prostě se z toho zpamatujou. Takže jak říkám, v rámci prostě toho margin v obchodování je potřeba si uvědomit, že jako se dějou tady ty věci, jako nemyslím si, že někdo v Čechách je jako long Turecko na margin, protože prostě ty úrokové sazby na liře jsou jako brutální, tam si myslím, že jako asi jako pod 15% se tam člověk nedostane.
Takže jako, asi to není úplně zajímavý téma pro jakoby většinu našich posluchačů, ale jenom prostě pro zmínku, že jako k takovýmhle pohybům na těch trzích někdy dochází a je potřeba opravdu jako mít ten herní plán i na tu situaci, že jo, jako někde něco obchoduješ, držíš a pak druhý den v podstatě nemáš ani šanci na to zareagovat. To jo, když máš prostě takovýhle pohyby, tak jako abys ty pozice měl tak velký, aby prostě ti to nevyhodilo kompletně ze hry a mohl dál pokračovat. Jsem rád, že si k tomu hned přidal takový aktuální příklad z aktuálního vývoje na trzích. Vidíte, že je to živý streaming, reagujeme na to, co se zrovna děje na trhu. Není to jenom o tom týdenním výhledu. Vidíš něco ještě o zajímavých otázek? Tady ještě jakoby ty z těch otázek ohledně Tesly, gamble, jak velký gamble, short Tesly, Airbnb, Uber. Zase, jakoby to, že nám teď narůstají úrokové sazby, se nic nemění jakoby z pohledu těch společností nebo jako nějaký opening ekonomiky, prostě ty společnosti na tom jako naopak budou možná líp, než byly předtím. Tesla to je samozřejmě jako teď trošku jako specifická díky tomu, že na ně začala jako víc šikat ta konkurence, ale já si myslím, že jo, nebo takhle, u toho technologického sektoru obecně já si myslím, že to vybírání zisku, ten profit taking bude pokračovat a to z toho důvodu, že si, loni, když jsi oceňoval akcie Tesly nebo akcie Airbnb, které jsou, Tesla už je zisková, ale Airbnb a Uber jsou ztrátový, tam prostě oceňuješ cash flow, který bude pozitivní třeba za 5, za 7, za 8 let, jo, a tam ten pohyb v té úrokové sazbě, jestliže v létě z toho cash flow budoucí, který v tuhle tu chvíli tam jako není pozitivní, jako, že ho diskontoval prostě 0,5% a teď ho budeš jakoby diskontovat 2%, tak to může být jako rozdíl v té férové ceně opravdu řádech desítek procent. Takže já si myslím, že jakoby úrokový sazby jako teď asi zmírní ten nárůst, ty dlouhodobé úroky, ale pro tu valuaci toho technologického sektoru to je jakoby klíčový. Jo? Že prostě opticky to vypadá, že se jako nic nemění, že jenom jako narostly trošku úrokový sazby. Všichni říkáme, že jako 2% úroku je pro zdravou ekonomiku, pro zdravou společnost prostě snadno absorbovatelný, ale spíš si myslím, že opravdu tady s těm nízkým úrokovým sazbám ty valuace byly na úrovních, který jako, já si myslím, že jako chvíli už neuvidíme. To jasný. Jako když 5 let pálíš cash, tak role úroku je obrovská. Když už jsi zmínil tu valuaci, tak já tě poprosím tady o jeden graf. Tady pravidlo 20 od Petra Lynche, to je takový hodnotový investor, nebo určitě znáte, taková vlastně ikona. On říká, že by vlastně férové ocenění firmy je takové, že když ta firma roste o 20% na zisku, tak já bych měl platit maximálně 20% PE, jako jejich násobku budoucích zisku. No a vidíte, kde jsme, pravidlo 20, možná v minulých letech někdy jsme se tam dostali a tam to dávalo smysl nakupovat. Podle jeho grafu a podle tohoto pravidla jsme trošku vylítli a je to vlastně jako historické maximum, jako maximálně drahé akcie z pohledu investora, který vyznává hodnotovou analýzu. Tak jenom taková, když si říkal ty valuace. To je pro ty value investory, my tady často zmiňujeme, protože jak byla ta rotace, tak se na to hodně investorů soustředilo a možná stále soustředí, protože byl to hodně pobytej sektor, hodnota. Tenhle ten týden, co budeš sledovat? Kromě ještě možná nějakých otázek, ale tenhle ten týden? Petře, jako já si myslím, že jako ty dominantní témata zůstanou jakoby stejný, jo, prostě cena nebo výnosy vládních dluhopisů, budeš tam mít nějaký jako vývoj na tom komoditním trhu. Myslím si, že jakoby zlomový týden v tuto chvíli pro tu ropu, jestli nějakým způsobem se odrazíme od těch úrovní podpory. Takže sledovat výnosy amerických státních dluhopisů, sledovat ropu. A určitě ten technologický náznak, protože jak jsme se bavili, ty technologické společnosti mají i samé velký podíl v indexech, v tom indexu S&P, který zatím teda graficky vypadal poměrně příznivě. Takže jo, tady ta
ropa v podstatě jako z těch úrovních pod $60 jsme se dostali zpátky, vypadá, že jako odrážíme, ale jako bude to důležitý. Každopádně sledoval. A tady koneme ještě na... Makrokalendář. Makrokalendář. Existing home sales, durable goods, určitě jakoby velmi důležitý údaj pro nějaký jako cyklický tituly plus pro nějaké jako inflační očekávání. GDP anualizovaný. To je pátek asi. 25. Čtvrtek. A pátek index spotřebitelské důvěry, jakoby nejdůležitější, si myslím, asi ten spotřebitelský index spotřebitelské důvěry Michiganské univerzity beru jako jedno z nejdůležitějších čísel spolu s tím HDP. Tak už jdeme do finále, protože Vláďa ten má vždycky na 45 minut, ani o minutu víc, ale myslím, že 45 minut v jeho podání jako stojí vždycky za to, jak nemusí to být hodinka, to třeba někdy s Lukášem, který rád přetahuje. Tak, podíváš se ještě, nebo ty jste už tady, jdeš možná, na povolenky zpátky, ještě je tam dotaz na Polsko, jestli index VIK nějakým způsobem prorazí nahoru, samozřejmě jako krom toho, že jsme český obchodník cenýma papírama, tak jsme jako jeden z největších jakoby brokerů na varšavské burze, takže jako Polsko nám je taky poměrně blízký. Tady vidíme, že prostě jsme v takovém jako taky beztrendovým stagnujícím pásmu. Asi důležitý je se podívat na to zastoupení toho indexu. Jo, takže máme tady banku PKO, máme tady KGAM, mají nějaké 12% váhy v indexu, polská pojišťovna PZU a tady máme akcie Allegro, který si myslím, že Allegro a právě CD Projekt, dva takový technologický padlý anděle, který v posledních týdnech si myslím jsou hlavní příčinou toho, že ten index takhle stagnuje. A jako u obou těch společností já si myslím, že jsme jakoby viděli ty minima. U Allegra, jak jsem zmiňoval, tam byl ještě akcelerovaný bookbuilding minulý týden, krom jako té série negativních zpráv a očekávání ohledně možného vstupu Amazonu na polský trh, tak jakoby u toho Allegra jsme byli taky jako svědky hodně takový jako nelichotivýho vývoje za posledních pár měsíců. My si myslíme, že prostě jako většina těch negativ už je tuhle tu chvíli v té ceně zohledněná. Tady už jako ten minulý týden po tom prodeji, který proběhl za těch 60 polských zlotých na akci, jsme byli jako svědky nějaké jako stabilizace velký objemy. Prodával se 7,5% podíl na společnosti, který byl de facto rozprodán během 30 minut. Jo, jako takovýhle ohromný objem akcí. V pátek jednorázový zahrnutí nebo navýšení free floatu těch akcí v tom indexu FTSE. Takže jako já si myslím, že jakoby to Polsko, jak jsem říkal, máme tam KGAM, jakoby producenta mědi, máme tam banky, které v tuhle tu chvíli se blíží nějaké jako finální rozuzlení té jejich ságy ohledně předčasného splácení hypoték ve švýcarských francích. Tam prostě už v tuhle tu chvíli to nabývá jasných obrysů toho, kolik by to ty banky mělo stát, a všichni už to jako vědí. Takže naopak i my vidíme docela jako velký nákupní zájem na polské banky na ten finanční sektor. Jsou tam dvě zajímavé společnosti, které jakoby v rámci ropného sektoru, které mají velkou expozici na rafinérie, na retail, na jako benzínové čerpací stanice PKN, Orlen, Grupa Lotos. Takže říkám, jakmile začnou růst tady ty dvě jakoby velké technologické společnosti, Allegro, CD Projekt, což si myslíme, že prostě už jsou na atraktivních úrovních a měly by se odrážet, tak si myslím, že jako je prostor i pro ten index jakoby se vymanit z toho beztrendového pásma a posilovat. Tak, Vláďa se s váma rozloučil z Varšavy, takový pozdrav nakonec. A já se s vámi rozloučím pozvánkou na investiční web. V tuhle tu chvíli zajímavý článek, tipy na hodnotové akcie z úst portfolia manažerky, která minulý rok pobyla úplně celou konkurenci. Plus poledne speciál o Bitcoinu, jsme na 60 tisíc s Josefem Tětkem. A znovu ve středu v 10 hodin, to bude více o komoditách. Díky moc. Díky, Petře, za pozvání. Na shledanou.